Krásný den, vítám vás u videa tarotového výkladu, který je pro rybičky, pro ryby. Je to výklad na měsíc červenec, predikce energií na měsíc červenec 2024 pro zrozence znamení ryb nebo pro všechny, který mají, nebo pro všechny, tak. Ale pokud máte v rybách lunu či ascendent, tak zase tenhle výklad je i pro vás. Taky byste tam mohli načíst něco nebo poslechnout něco o sobě, pro sebe. Karty skryté moudrosti, prosím. Řekněte nám, nebo odhalte nám takovéto, takový ten vzkaz pro ryby na červenec. Šachová královna, důvěra a strategický přístup. Vy máte spíš radši ty city, ty emoce, a tady uh, se říká, uh, nech, to, nech to v důvěře, jak to je, moc to neskoumej, tak nějak se tím nech vést, nech se tím proudem nést. Myslím, že červenec vám poskytne nějaké nástroje pro to, abyste... Uh, žili ten pěkný život, abyste měli hezký čas, takže si myslím, že tam bude nějaká podpora. A je docela fajn možná vědět nebo udělat si čas na to, abyste zjistili, jaká je ta vaše vize životní, co si přejete dělat, kde je to vaše místo. A ta strategie pak už není na vás. To už se ukáže cestou, cestou. Prostě někudy půjdete a dojdete až právě přesně tam, kam vy potřebujete, ale nechte se vést tou navigací vesmírnou a sami uh, svým rozumem asi nedokážete zcela jistě, nedokážete obsáhnout to nekonečné množství uh, různých možností cest. Uh, vesmír pro vás zná vždycky tu nejlepší cestu. Já používám slovo vesmír, protože mi to přijde jakové, jako uh, vše nekonečně, vše obsáhlé ale stejně tak to může být boží jiskra, Bůh, může to být vyšší záměr, zdroj, božské vědomí, cokoliv si vlastně do toho dosadíte vy sami. Existuje nějaký plán, existuje nějaký scénář, můžeme tomu říct také boží plán vašeho života, ale v rámci toho božího plánu vy máte schopnost se překliknout do nějaké jiné verze toho. Tam je vždycky na skladě různé množství jako vývojových možností více realit se překrývá, tak jak jsou takhle karty na sobě, tak je tam i více těch vrstev té reality. A vy se můžete tím, že máte nějaký postoj, a překliknout právě někam nejlépe do té lepší vrstvy, do té lepší verze. A my to pak můžeme považovat, jako že řídíme svůj život, že se tady plníme nějaké přání, ale vlastně jenom se dokážeme pohybovat na těch jednotlivých plánech reality tak s důvěrou, že a plynule, že vlastně necháváme tu realitu, ten svět, ať nás vede, ať se nám to děje. A ta strategie, kterou je dobré přijmout tady na té cestě, je vlastně ta nemít žádnou strategii a nechat to nechat to tam nahoře. A těm nahoře. Ať prostě jen tak jako se dívat a, a dělat to, co je vaší autenticitou. To, co jste vy, to, co cítíte, vnímáte, to, co je pro vás. Rozhodovat, Rozhodovat se, vidět, No, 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 jsou tady možnosti, možnosti tu každopádně jsou. A nejsou to lidé, jaké možnosti. Jsou to možnosti, Milenci tady dlouho nebyly, tyhle ta karta, koukám. Jsou to možnosti, uh, přesně jako kdyby tahle ta karta Milenci byla tohoto rozhodnutí. Uh, máte v červenci možnost, Může být to nějaká malá, malá věcička, může to být naopak velká věc, velká nabídka, velká šance, kterou, když chytnete a budete ji opravdu se vší odpovědností a pílí a péčí realizovat, starat se o ní, uchopíte to semínko, tak. Vás to dovede na cestu právě toho, že vy svým rozhodnutím dokážete z toho semínka udělat něco víc, podle toho, jaký postoj k tomu zaujmete. Záleží to hodně na vás, záleží to na tobě. Nebo to také může být o tom, že v červenci je tady vztah, možnost toho vztahu, který bude dlouhodobý, který možná je pracovní, který bude takový spolehnutím se a je potřeba tam udělat nějaké. Pravdivé rozhodnutí, rozhodnutí v pravdě, v souladu s tím, co vnímá vaše srdce, co opravdu chcete. Víš, co chceš? Víš, na čem chceš pracovat? Víš, kam chceš dojít? Víš to? to se, na to se ptají tyhle ty karty. A není to úplně vždycky jednoduchá odpověď, ty, to, co tady chtějí po nás. Já se nejdřív ještě podívám na ty ostatní karty, co, co se tady ukáže, a pak se k tomu teda vrátíme. No... Tu není jen tak. Podívejte, jaké tady máte věci. Rozum. No. Hm. Já ani nedu tam. <laughs> Já jsem se všimla, že vlastně všechny ty výklady na měsíc červenec jsou velmi příznivé, že je tam minimum nějakých, já se divím, minimum nějakých takových krizových karet nebo karet, které jsou nějak nepříjemné, které nás mají hodně vyučit. Tady jsou, jsme za ten červenec takový vlastně zase takový příznivý, příjemný. <laughs> jako kdyby jste tady vystlali, bylo vám to tady vystláno to lůžko nějakými pěknými polštářky a poduškami v tom červenci, protože tady nevidím vlastně nic, téměř nic, co byste nějak potřebovali akutně řešit. Půjde to dobře, bude to dobré, <laughs> ale jaké, na no to jste určitě zvědaví, tohle to asi je málo. Co říct, já si na to vám ty malé karty, my tady máme šanci. Pojďme se podívat. Ta šance bude spojená možná s nějakou prací. S čím ještě bude spojená ta šance na začátku? Bude spojená s tím, že se tady můžete jako nějak prosadit. Že tady můžete říct si jako svůj názor. Že můžete ukončit něco. Že se můžete něčeho zbavit. A místo toho přijmout lásku. Já si myslím, že tady padlo, padly nějaké takové hranice, co, že se oddělujete od té lásky. Je tady důvod, proč to není. Tak ten důvod, proč nemáte lásku, teď padá. Protože tady fakt jako přichází ta šance ještě v lásce. A veškeré důvody, které jí bránili, prostě padnou. A to je možná ten, ta šance, že je cesta volná. Ale podívejte, cesta je opravdu volná protože vy tady máte možnost postavit něco nového, možná na troskách něčeho, co bylo, ale možná je to jenom pěkná parcela, ale když se tam předtím něco stálo. Ale vy to máte možnost teď znova rozhodnutí, milenci, podívejte, znova jako postavit ruku společnou a nerozdílnou s někým. Zase obnovit spojení, vztah, souhlas spolupráce, protože vy sami byste na to třeba úplně nestačili. Potřebujete tady podporu, protože těch energií je hodně, informací je hodně, bude se to dít rychle a je dobré mít tam nějakého spojence. Podporu ve smíru máte a potřebujete možná i říci, nebo možná se od vás bude chtít říci i to formální ano. Oficiální ano, je tady, jsou tady instituce, instituce, které s tím rozhodnutím souvisí. Možná je to oficiální svazek, možná je to oficiální spojenectví, možná je to partnerství, možná jste tady společníky, se stanete nějaké firmy, ale je tady slib, který je dán. Je dán může to být slib, který nemusí být písemný, ale je, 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 je v té čestnosti a platí. Co nám tady přináší jako věc, na kterou prostě se můžete spolehnout, je, že tady osud si to za vás tady zařídí a roztočí. Spolupráce, nějaké společné tvoření. Spolupráce jako probuzení, abyste, když nebudete moci, tak ten osud vám přinese, nebo přinese, přivede do, do života lidi, kteří vám jako pomohou ve chvíli, kdy budete tu pomoc potřebovat. Tady je vlastně vítězství po době, kdy jste mohli se cítit unavení, nemocní, outsideri, vyřazení ze hry, že prostě jste nějak mimo a ten osud vás zase vezme zpátky do hry. Čím vás vezme zpátky do hry, co tam je, co to je? Dvojka pohárů. No, je tam někdo, s kým, s kým se budete vztahovat, ke komu se budete vztahovat, s kým si budete povídat. Je tam to setkání, seznámení, jsou tam rozhovory. Osob přinese takovýhle rozhovor, důležitý setkání s takovým člověkem. A ukáže se to jako vlastně něco, co je výhra, úspěch. I když jste to třeba tady nedoufali, jako už jste byli třeba už unavení, už jste to úplně vzdali, už na to vůbec nemyslíte, už to vůbec jako v to nedoufáte, tak najednou to tady je. A je to tady teda jako s plnou parádou, protože najednou je to všechno jako až podezřela, mně to teda přijde, až podezřela jako pěkné, že v desítce pohárů se tady radujete, byť pod tím jsou nějaké pochybnosti, takové vnitřní konflikty. Jestli můžete důvěřovat tomu člověku, jestli můžete důvěřovat lásce. Možná je tady i jako. A teď je to pro někoho. Cesta i vztahu, který není oficiální, jako kdyby tady byly dvě, dva vztahy, jeden oficiální, jeden milenecký a může to být třeba i platonický vztah ale jako kdyby tam byly dvě energie, které se vzájemně nějak způsobují nějaký konflikt. Že obojí je jako pěkné, obojí je jako krásné. Já říkám to jenom zase pro určitou skupinku z vás, protože tohle to určitě není tak, že by, že by, to bylo poplatné každému. Ale jako kdyby se vám teď dostalo toho požehnání a vy teď toho máte skoro, jako říkáte si, co s tím, jako, co s tím teď? To, to mě úplně překvapuje, že nevím, jak mám reagovat, protože tady je tady ta odpovědnost, zase jsou tady ty city, ten muž, ta mužská energie, možná to jako vy muže takhle cítíte, jakože dvě věci, nezlomnost a zase ta citovost. A kde jsem, kde jsem já? No vy jste tady v té desítce pohárů, vy jste tady v té rodině spokojený s dětmi, mm, učíte se nové věci, pracujete doma, pracujete na tom, co máte, je to taková ta každodenní spokojenost desítky pohárů, která vypadá úžasně, ale vlastně to možná znamená ráno vstát, udělat snídani rodině, pak prostě se postarat o tu domácnost, jít ven, možná jít do, do, pracovat ale já se u toho cítím tak nějak citově spokojený, spokojená. Já mám potěšení z toho každodenního života. A tohle to si myslím, že bude červenec pro vás. Ta důvěra v ten život přesně, že ono to přichází všechno ve správných krocích, ve, správných, ve správném pořadí. Jsou tady ta zvýšené ty vibrace osobní. Ideální čas k tomu, abyste se radovali z toho, že teď je to dobrý. Fakt červenec dobrý. Rozumově si od toho budete chtít zaschovat trochu odstup, protože těch emocí a takových těch věcí je tady hodně a vy si můžete říci, a jako ryby vás to může hodně pohlcovat, tohle to je hodně emoční, hodně silné, jakože se můžete úplně usmívat, když tady tohleto vidím, čtu. A jako kdyby ten váš rozum řekl pozor, pozor, Hele, potřebuješ taky mít nějaký odstup, protože to by se tady mohlo v tom úplně ztratit, úplně rozplnout v těch hlubinách. Měj tady trošičku uh, tu, tu tu realitu, tu harmonii. Uh, zkus tady no to je, zkus tady uh, uvažovat předtím, než něco uděláš. Uh, je to jako kdybyste se nechtěli nechat pohltit těmi emocemi. Jako kdybyste si řekli, dobře, je to tady, ale já se v tom nestratím, mě to nechytí. Já pořád jsem vnímavý, vnímavý a v důvěře vím, kdo jsem a pozoruju to a, a nějak, nějak, mě to jako nesmete. Ono to je důležité i proto, abyste se zachovali nějakou takovou vnitřní kontinuitu, proto abyste tomu jako nepropadli. Že jako, o, oh, oh, úžasné, skvělé, protože tady to fakt skvěle vypadá, že je. A ve vašem okolí je někdo, kdo vám zase ve dvojce pohárů, to je ono. Tady dává tu, tu radost, tu ano, ten slib. Tady na vás někdo myslí a myslí s láskou. Moc krásně, jako, jako na, na toho druhého v páru. Někdo se s vámi chce setkávat, chce s vámi být. A vy to máte prostě teď oslavovat. Vy se teď máte z toho radovat ve čtyřce holí. Teď je ten správný čas, tak si udělej oslavu. Takže máte spolu slavit zase. Je to červencové nějaké takové ty garden party, zahradní slavnosti, lampiony na zahradě, svíčky a grilovačky. To je přesně ta, ta, tahle ta atmosféra, která tady je. Stabilita, oslava. Setkali jsme se, protiklady, ale možná příbuzní. Setkali jsme se, máme tady plány, něco se nám podařilo zase další rok a jsme tu všichni spolu. Něco takového. Králisku, králisku na pozici citů, vaše city jsou vlastně pevné, stabilní, vy víte, kde je vaše místo, vy víte, koho milujete, vy víte, že ten člověk, který vás miluje, nebo když vy někoho milujete, tak to vyjadřujete v, těch, v tom, že se staráte, v, tom, v, té, v, té, akci, v tom, že skutečně tady pro toho druhého něco děláte. Vy vidíte, že, že tady jsou činy pro vás a činy úplně Každodenní úplně obyčejné, činy, které bychom mohli označit jako každodenní starání se, každodenní rutina, která je ale naplňující a hezká a stabilizující. Takže to tady je, máte tady hlavně, že si můžete dovolit ty city, protože tady je nějaká finanční jako spokojenost, která vám i dává hezké, hezké pocity. To vaše okolí taky, z city úplně jako v pohodě. Není to tady ani tak, že to je nějaká euforie, že tady prostě znášíte na obláčku, byť by to tady takhle mohlo vypadat. Tak vy tady máte tyhle ty hezké karty, které vás drží tak nějak v rovnováze. Protože víte, že když je velká euforie, tak potom je uh, taky o to víc se pak jako většinou propadneme. Jo? A tam je dobré takhle jako pomalunku navyšovat, jak kdybyste takhle šli a postupně se takhle jako navýšili, aby se ta uh, úroveň těch vibrací takhle postupně navýšila, aby to nepropadlo do nějakých takových uh, těch sinusovit a tak. Takže tady uh, je ta, ten graf takový jako vyvážený a to vaše okolí v tom bude uh, hodně pracovat a zase tady máme justici snaha to vyvážet, zvážit, já vím prostě co se děje a, a využívám to i v nějakých takových jako oficiálních cestách a oficiálních krocích budí se vám požehnáno tohle to je požehnání vám a i když tam můžete mít nějaké vnitřní konflikty a to může být způsobeno právě tím, že tady máte nějakou volbu mezi dvěma cestami, možnostmi a obě se zdají dobré, jedné je racionální, druhá je spíš cesta srdce, tak vy to zvážíte. Vy to, tady bude potřeba udělat nějaké rozhodnutí. Rozhodnutí, které bude v s nějakou normou, s právem, s vaším přesvědčením. Prince holí a Devítka disku vy ale neposedíte na místě. I když tady budete pracovat, tak pořád se budete chtít jako setkávat. Já si myslím, že tady ta karta je, že vás tady vidím jako někoho, kdo, kdo si povídá, kdo, kdo tady mluví, kdo je nadšený spontánní, kdo tak jako tady využívá nějaké své tvůrčí schopnosti. Má tady nové projekty, nové cesty. Chce, chce třeba trošku cestovat dobrodružství. Tak je tady inspirace. Je to jako kdyby období, kdy to využíváte ten dostatek a hojnost, pro proto, abyste nějak jako si odpočívali a spali, ale hlavně, abyste se objevili něco nového, abyste se nějak posunuli, abyste se seberalizovali, abyste cítili, že žijete, že, že tady jedete, letíte na tom zlatém zlatém, nevím, to je nějaký dravec, nějaký pták zlatém ptáku že prostě letíte střít s tomu, co, po čem toužíte. A vaše okolí zase vás tak jako bude podporovat, bude v pohodě, nebude na vás nějak tlačit. Tam bude všechno jako správně. To vaše okolí rozhodně nemáte tak okolí člověka, který nějak by na vás lpěl, nebo vás nějak omezoval. Tady je, hele, jak chceš, fajn, je tady pochopení, porozumění a zase stabilita spolupráce, ale na základě toho, že tady někdo vidí vaši hodnotu, zná svoji hodnotu a domluvíte se úplně v pohodě. Princezna disků zase, domluvíte se úplně v pohodě, <laughs> se bavíme, tady jsou tady děti, dětské energie, děti tady běhají v tomhle výkladu a ten život vám nějak, nebo ten čas červencový se točí taky kolem nich jsou to možná nějaké hezké chvíle, které se tady, které se tady ukazují. Tvůrčí proces, no. Potěšení z procesu. Vy tady prostě máte protěšení z toho procesu, protěšení z toho, kam jdete, jak jdete, z té cesty. A učíte se tady něco nového. Co tady vyvažujete? Tady to téma vyvažování. Vyvažujete tady nějaké plány. Zvažujete to tak, abyste na to netlačili, ale zároveň to dělali dostatečně soustředěně. Soustředíte se tady na nějaké svoje cíle. Co tady vyvažujete dál? Hm. Vyvažujete i stejný, stejný postoj. Vyvažujete tady nějaký svůj vnitřní klid a zároveň to, to hm. ten hierofant jsou i pravidla, morální pravidla. Vy chcete, aby to probíhalo v souladu s nějakými vašimi přesvědčeními. S vaší pravdou. Dlouhodobě na základě z toho, aby to bylo správné. Čtyřka holí, podívejte. Krásné, je tady fakt důvod k té oslavě a myslím, že ten důvod nebude nějak krátkodobý, že tady to, co se odehrává, bude ještě nějakou chvíli odeznívat. Takže já si myslím, že určitě dokonce prázdněn tuhle tu energii asi cítit můžete. Vy tedy chcete mít prostě nějaký správný odstup od těch věcí. Hledáte to uvnitř sebe. Máte tady hodnoty, kte, kterých neslevíte. Ano, to je to téma hodnot. Já tady mám prostě hodnotu, kterou uznávám svoji hodnotu i hodnotu toho, co, co, mám v životě a vážím si toho. Vážím si toho. A děkuji. Možná, že ten veletní si taky to poděkování za to, že, uh, že to máte. Že, že se tady spojujete s nějakou tou vyšší silou. Je to ochrana. Ochrana toho, že víte, že tady ten svět tady se o vás stará, že mu důvěřujete. Že pro vás vybere tu nejlepší a nejúžasnější cestu, která je tady pro vás možná. No, a já se s vámi asi tímhle pomalenku rozloučím. Co k tomu dodat víc? Ve skrze pěkný výklad, ve skrze takový slunečný výklad, silný, pozitivní. Za odměnu bych řekla, ve kterém se ale vy nějak neutopíte, vy zachováváte klid, nějak neulítáte do toho, víte, že potom dál a dál jsou další věci a věříte v to, že to je dost jako v jako důvěře pro vás, důvěře v ten váš svět. A ten váš svět vám tady krásně zrcadlí, to, že mu důvěřovat můžete. Ne, že by tady, hlavně tady. Jsou věci, které, ale mně se zdá, že to odeznívá, nebo je to něco, co, co, co bylo, tak jsou tady jako věci, které byly složité a těžké, ale to není téma toho července. Ten červenec je taková ta zase, ta, jestli je něco v cykličnosti, tak teď se vrací ta šťastná vlna. Teď se vrací ta vlna hojnosti, teď jste jako kdyby na vlně. Tak toho využijte to, abyste se nabili tou energií a, a, a tak. Abyste si zařídili, co potřebujete a tak. Tak já vám přeji krásné prázdniny, přeji vám krásný čas, ať máte v červenci, ať se vám zase znovu, ať se vám daří dobře, ať jste zdraví, ať jste v pohodě, ať jste spokojení, ať jste v radosti, ať tady si užíváte tu lásku a vztah, který se tady všude promítá do těch karet. Moc děkuji za zhlednutí, moc děkuji za to, že se díváte a že, že tady se mnou jste takovou dlouhou dobu. Budu moc ráda, když se zase uvidíme. A, a tak jo, tak mějte se krásně. Mám vás ráda. sierra.